Co říkáte? Cože? Neslyším teďka? Jo, špunty! Jo, že mám fuší, špunty! No to mám! No to mám, no. To mám. No to mám špatně! No to mám špatně, když bude pohádka! No tak šup, koukat. No. Lukáš Houdek o lékaři, který se tak lekal, až musel k doktorovi. Tenhle lékař, můžeme mu říkat třeba Jakub, se už od narození lékal úplně všeho. Když byl v kočárku a někde venku štěkl pes, mňoukla kočka nebo hvízdla modřenka, Jakubovi vystřelili ručičky do vzduchu a rozplakal se. A jak se rozplakal, lekl se vlastního pláče. A tak to s ním bylo pořád. Maminka kolem něj dlouho chodila po špičkách, ale stačilo, aby jí pod nohama vrzla podlaha a Jakub sebou cukl jako nákladní vlak při rozjezdu. Tatínek na to šel opačně. Když už byl Jakoubek o něco větší, přikradl se vždycky uprostřed noci k synově postýlce, kousek od ucha mu dal balónek nafouknutý k prasknutí a propíchl ho špendlíkem. Ať se kluk trochu vzmuží, vysvětloval pak rozlobené mamince. Ale Jakub nejenže se nepřestal lékat, ale začal taky špatně spát a mít noční můry. Když už byl Jakub skoro dospělý, jednoho dne si obul boty, lekl se tkaníček i jazyka, otevřel dveře, vyděsila ho rohoška. Sešel do přízemí, měl pocit, že na něj bafla jmenovka na sousedově schránce. Do autobusu nastoupil raději se zavřenýma očima, šlápl přitom na nohu jedné krásné dívce, která vykřikla a vystrašila ho skoro k smrti. A dojel až na lékařskou fakultu, kde úspěšně složil přijímací zkoušky ke studiu medicíny, tedy léčení. Byl nadaný, ale zároveň lekavý. A proto také bojácný. A tak se celých 6 let na lékařské škole neodvážil oslovit tu krásnou dívku, kterou potkal v autobuse a která s ním studovala na lékařku. Kolikrát se jí už chtěl v jídelně zeptat na něco z anatomie, z nefrologie, z otolaryngologie. Kolikrát si od ní chtěl půjčit fonendoskop, když si ten svůj zapomněl doma v předsíni na věšáku mezi deštníky a prší plášti. Na poslední chvíli se ale vždycky zalekl, že řekne něco jiného, než by chtěl. Že z anatomie omylem udělá alenatomii. No tak se ta dívka jmenovala Alena. Z nefrologie anofrologii. A co by v takovém rozrušení provedl s otolaryngologií, na to nechtěl ani pomyslet. Jednou, bylo to koncem léta, když ho právě vylekal pohled do koruny kaštanu, stiženého klíněnkou jírovcovou, se na tu svou lekavost strašně dopálil a zašel za kolegou lékařem, který se ničeho nebál a troufal si i na ty nejhorší choroby. Tenhle doktor, říkejme mu třeba Petr, se zamyslel, zatahal se za šedivé vousy a aniž tu zapeklitou otázku konzultoval s dalšími odborníky, řekl, už od dob Hippokratových, ale doporučuje to i profesor Brdlík, se škytavka léčí leknutím. Lekání by se tady snad dalo naopak vyléčit škytavkou. Tady máš recept na škytavku, ale připrav se, že bude těžko k sehnání. Jak Petr řekl, tak Jakub zakusil. V žádné lékárně škytavku neměli. A většinou si dlouho prohlíželi nejdříve Jakuba a pak recept, jako by zkoumali pravost razítka vedle latinského slova předepisujícího pacientovi singultus. Pak se ale Jakub v jednom lékařském časopise dočetl, že v Americe žije muž jménem Charles, který škytá bez přestání už 68 let. A svitla mu tedy naděje, že nepřestane, dokud se za ním nevypraví. Zařídil tedy vše potřebné a vydal se na dlouhou cestu do Ameriky, do státu Iowa. Jenže škytavka není nakažlivá, jako třeba zívání. Jakub seděl v pohodlném křesle pro návštěvy.
Díval se na Charlese a Charles škytal o 106. Když už jsme u čísel, škytal 40krát za minutu. Nejdřív se Jakub každého škytnutí lekl a několikrát se přitom pobrindal čajem, který mu nabídla Charlesova žena, a on ze slušnosti neodmítl. Ale pomalu si zvykal. Charlesovi přinášela jeho paní co chvíli domácí limonádu. Když Jakub napočítal 24 tisíc škytanců a pořád nic, zívl. Pak zívl po druhé a hlouběji a nakonec se rozzíval na celé kolo. Charles postupně zpomaloval své škytání. Namísto 40 škytů za minutu už škytal jen 20krát, až od Jakuba zívání chytil a začal zívat spolu s ním. Zívali tak dlouho, až Charles úplně zapomněl škytat a jeho žena měla takovou radost, že všem nalila domácí limonádu a že si musí připít. Když vyprázdnili sklenice až do dna, ucítil Jakub zalechtání na prsou a brzy se z něj vydralo první úlevné škytnutí, po chvíli následované druhým. A zaradoval se Jakub a poprosil Charlesovu paní o dvě největší poklice, které doma mají. Pak se posadil obličejem k oknu, za kterým zapadalo slunce kdesi v nebrasce, a požádal jí, aby vždy, když to bude nejméně čekat, třískla těmi poklicemi o sebe přímo za jeho hlavou. Jakub se ani jednou nelekl. Dojatě škytl na rozloučenou a poradil Charlesově paní, ať svému muži raději nedává pít tu vynikající domácí limonádu, protože to škytání by mohlo být právě z ní. Charles vděčně zazíval, snad teď nebude dalších 68 let zívat, svraštil Jakub na okamžik čelo. A rozloučili se. Jakub se vrátil domů a znovu nastoupil na své místo v nemocnici. Teď už spíš jako doktor, než jako lékař. Protože se už ničeho nelekal. Ani kolegů, ani bílého pláště, ani rachotu potrubní pošty, ani pokřikujících sanitářů, dokonce ani pacientů, jednotlivě ani v čekárnách. Protože se ale bál, aby ho nějaké náhlé a prudké leknutí nezbavilo té pracně obstarané škytavky, velkým šokům se raději vyhýbal. A vyhýbal se proto také Aleně. Jednou ale na sebe přeci jen narazili v nemocniční jídelně, právě v místech, kde se z velkých várnic nalévá sladký čaj. Jakub chtěl pozdravit, ale místo pozdravu jen škytl. Chtěl Aleně říct, že ten bílý plášť jí sluší, ale škytl rovnou dvakrát. Alena, která měla pro ulekaného, uškytaného, nesmělého Jakuba slabost, se trpělivě usmívala. Ale když se před ní rozškytal jako miminko pokrmení, trpělivost jí došla. Napustila plnou sklenici vlažného ovocného čaje a protože byla drobná, vylezla si na stůl a v tu chvíli všichni strávníci zvedli oči od jídla, některým dokonce zůstaly otevřené pusy, a řekla Jakubovi: zvedni ruce. Jakub byl tak zaskočený, že beze slova poslechl. A otevři pusu, vzpomněla si Alena, když se rozhlédla po stichlé jídelně. Jakub otevřel pusu a zavřel oči, i když to po něm Alena nechtěla, jenže on se strašně styděl. Alena mu pomalu lila čaj do otevřené pusy a když bylo po všem, Jakub pusu zavřel, oči otevřel, ale ruce mu pořád trčely ke stropu. Chvíli bylo ticho, až začalo být jasné, že Jakub, kterému kolegové začali za jeho pocukávajícími zády přezdívat Jakub Hikub, už neškytá. Alena se tak zaradovala, až se jí smekla noha na loužičce čaje a začala padat. Jakub zareagoval rychle, než se vůbec stačil leknout, mrskl pažemi a Alenu chytil do náručí. Oba se pak z toho leknutí, které nebylo, začali smát a s nimi i všichni v jídelně, až na paní kuchařky, z kterých jsou vždycky vidět jenom ruce. A Jakub se nakazil něčím novým. Smíchem. Všem svým pacientům od té doby předepisoval dva recepty.
Jeden na léky proti jejich nemoci a druhý na smích. Rysus stálo na receptech latinsky, hned vedle docela jistě opravdového razítka a podpisu. A pod ním česky, ale připrav se, že nemusí být snadno k sehnání. Pak to ale stojí za to. A když už se tak Jakub s Alenou v té jídelně vzájemně drželi, tak se také vzali. Jakubovi šel za svědka doktor Petr a z Ameriky přijel i Charles a jeho žena. Pro jistotu jim ale Alena napsala, že limonády tu máme dost, ať nic nevozí. Svatební tabule byla ozdobena nafukovacími balonky a když Petrův tatínek, starý šprýmař, jeden prasknul spínacím špendlíkem zrovna při svátečním obědu, nastalo na okamžik hrobové ticho a všichni se napjatě podívali na Jakuba. Jakub se ale po nějaké chvíli jakože lekl, pak teatrálně škytl tak, až mu játrový knedlíček sklouzl ze lžíce zpátky do talíře a nakonec se začal smát, až se za břicho popadal a ostatní s ním. Jen Jakubova maminka se tvářila, že si to s tatínkem po svatbě ještě vyříká. Zdravotní klaun.